Je velmi těžké naplnit něčí očekávání, hlavně když jde o film s tolika unikátnostmi, jako je právě Oppenheimer. Ať už jde o 70mm film, nebo užití jediného CGI, více než úctyhodný herecký ansábl, nebo jen fakt, že za filmem stojí Christopher Nolan. Režisér a scénárista, kterého zkrátka znají i lidi, kteří se nezajímají o filmy a jsou jen obyčejnými konzumními diváky. Tohle jsem již zmiňoval u recenze na snímek Tenet, ale zde musím znova. Nolanova kinematografie se značně posunula s používáním IMAX kamer. Zde ovšem neposouvá své možnosti, ale možnosti IMAX kamer a formátu jako takového, aby pomohl podtrhnout unikátnost filmu Oppenheimer a jeho jednotlivých aspektů, jen aby docílil jedinečného zážitku, který zkrátka pohltí a oslní i ty, kteří normálně neholdují filmům a fyzice. A to je zkrátka důkaz mistrovství v umění. Stejně jako pro nás bude důkaz vděčnosti, když zanecháte odběr pro další recenze a tematická videa. Hi Ken. Hi Barbie Ken, nevím co to. Zkrátka Barbenheimer. You are the man who gave them the power to destroy themselves. And the world is not prepared. Oppenheimer je životopisný thriller pojednávající o životě jaderného fyzika J. Roberta Oppenheimera, který vedl vývoj první jaderné zbraně v rámci projektu Manhattan. Což je téma, které pro Nolana relativně atypické. Ano, natočil sice historický snímek Dunkirk, ale ten byl silně založen na akci. Oppenheimer je více životopisný, ale přesto nese více znaků Nolanovy práce, než již avizovaný Dunkirk. Tohle bych zde rád vysvětlil ještě před samotnou kritikou filmu jako takového, protože jde o aspekt filmu, který ho nejen odlišuje od ostatních životopisných filmů, ale zároveň přináší svěží vítr na poli kinematografie jak takové. Nolan je hlavně znám svým retrospektivním vyprávěním, kdy dokáže výborně provázat aspekty minulosti, současnosti a i budoucnosti zápletky, tak aby divák byl nejen pokaždé něčím překvapen, ale aby zároveň dostával více a více prostoru. To vše se následně více doplňuje, ale zároveň nenarušuje. A to jsou důvody, proč Počátek, Memento, Dokonalý trik a hlavně Tenet fungují tak excelentně. Zde je tomu velmi podobně. Děj naštěstí nebere v potaz celý Oppenheimerův život, jak mají životopisné filmy ve zvyku, ale pouze část života od začátku studií v Evropě až po jeho výslech vyšetřovací komisí vládního výboru pro atomovou energii. Díky tomu ve 3 hodinách máme šanci pořádně poznat jeho charakter, ale i mnohých vedlejších postav. Snímek totiž začíná na úplném konci, kde sledujeme Lewise Strause, který předsedal tomuto výboru. A přes několik vrstev vyprávění se dostáváme na chronologický začátek, abychom byli následně vrženi zase do budoucí časové linie a zpátky. Prvních 15 až 20 minut je doopravdy intenzivních, protože je nám představeno nejen hodně postav, ale zároveň se střídají pohledy Oppenheimera, jehož pohled je brán více subjektivně, a pohled právě Lewise Strause, jenže více podložen o historické kořeny. Ve filmu to naštěstí velmi jednoduše poznáte, protože tyto scény z pohledu Strause jsou černobílé. Ale díky tomuto chaotickému začátku s výrazným hudebním podkresem od Ludwiga Gerensna jste hned vtaženi do děje a zkrátka jste víceméně přinuceni dávat pozor a jen nasávat, co se děje na plátně. Je to ovšem provedeno velmi nenásilně, čemuž napomáhají prostřihy například na štěpící se atomy a další Oppenheimerovy představy. Zde totiž máte chvíli si takzvaně odpočinout a vše si srovnat v hlavě. Doteďka nechápu, jak se Nolanovi povedlo tak dobře zpracovat dějově nabitý začátek. Další Nolanovou značkou jsou scény většinou před velkou loupeží nebo akcí. Vždy sledujeme partu lidí, jak vede jednu konverzaci napříč 3 a více lokacemi. Ať už jde o jízdu v autě, letadle nebo jen chůzi po náhodné ulici, jen aby se na konci zastavili kvůli velkému zjištění, o kterém se následně baví opět v autě. Samozřejmě během toho máme prostředí na samotnou loupež, která již probíhá, aby následně přesun do akce byl co možná nejrychlejší. Nejvtipnější na tom ovšem je, že to stejné máme přesně i tady. Oppenheimer s generálem Grossem řeší sestavu vědeckého týmu pro projekt Manhattan v Los Alamos, jako by šlo o představování superhrdinů a jejich následný nábor. Přesně tyhle momenty doplněné o crescendo vše urychlují a přidávají celému ději na dynamice. Při takovýchto momentech se doopravdy budete cítit, jako by každou chvíli měla být odpálená bomba a vy jen čekáte, kdy k tomu dojde. Pojďme ale být trochu více konkrétní a rovnou začneme kinematografii. Ta je víceméně na stejné úrovni jako u předchozích snímků, což dává smysl. Za kamerou totiž opět najdeme Hoyteho von Hoytema. Krásné jméno. Každopádně on již několik let spolupracuje s Nolanem. Zde ovšem posunuli limity IMAX kamer a natáčeli na 70mm film. Když už se film natáčí na film, tak nejčastěji ve formátu 35mm. Jenže 70mm film, i když se to nemusí zdát, je více jak 3x větší filmový pás. Tím docílíte nejen rozlišení úměrné 18K,
ale zároveň plného IMAX rozlišení 1:43:1, které ani v digitální verzi nedosahuje takového rozlišení a poměru stran. Proto vám osobně radím jít na film nejen na IMAX verzi, ale přímo 70mm verzi, kterou u nás promítají pouze v Praze na Flóře. Je to hlavně jediné kino v Evropské unii, které tohle nabízí. Další nejbližší jsou až ve Velké Británii. Hlavně je úžasné vidět po dlouhé době film, který není zdigitalizován a využívá plný potenciál nejen při záběrech na scenérie, ale i při vyobrazování intimnosti postav. Při panických atakách Oppenheimera je kamera na něj velmi detailně zaměřená, zatímco se pozadí otřásá, jako by docházelo k explozi. Tím se dostáváme k hereckým výkonům a upřímně zde nemám nic jiného než jen chválu. Na žádného herce jsem tak po dlouhé době nekoukal jako na herce, ale na skutečnou osobu. Robert Downey Jr. zde dle mého zahrál svou životní roli, kdy jakožto Lewis Strauss vším manipuluje a má hořkosladký vztah s Oppenheimerem. Toho bravurně zahrál Cillian Murphy. Ať už jde o jeho prorockou funkci v rámci teoretické fyziky, sukničkáře nebo jen rozpolcenou osobu s panickými záchvaty, vše působí neskutečně reálně a ve finále tak Oppenheimer doopravdy skutečná postava, u které chápete každý její krok a čin, i když momentálně okolí ho vnímá jinak. Každý vědec, i když se objeví na chvíli, má jasně danou roli, což napomáhá nejen při zkoumání jejich vztahu, ale zároveň při vnímání jednotlivých debat. Chválu si zaslouží i Emily Blunt, která stvárnila manželku Roberta, Kitty Oppenheimer. I když jde o sekundární postavu, tak je velmi komplexní, protože i když jde o milující matku a manželku, tak má své problémy s alkoholem a důvěrou ke svému manželovi. Je ovšem škoda, že se málo prostoru dostal Florence Pugh, co by Jean Tatlock. Ta jak ve skutečnosti, tak ve filmu výrazně ovlivnila Oppenheimerův život a pohled na problémy, jenže zde má zhruba 15 minut slávy, která neúplně ideálně opodstatňuje dopady její povahy na otce atomové bomby. Druhý a zároveň poslední nešvar je začátek třetího aktu filmu. V něm sledujeme primárně výslech vyšetřovací komise a rozhodování o pozici ministra obchodu Lewise Strause. Po vyvrcholení druhého aktu film výrazně zpomalí, což dějově dává smysl, ale furt je to velká škoda. Po pár minutách opět nabere na tempo, za což hlavně můžou herci a housnoucí atmosféra u výslechu, ale přesto to je věc, která nepatrně zamrzí. Tak jako tak jde o neskutečný kinematografický zážitek, který je v mnohých částech unikátní a úchvatný. Ať už za to může vizuální stránka, scénář nebo herecké výkony, tak budete zkrátka silně vtaženi do děje, i když třeba nejste normálně nejnáročnější divák. Christopher Nolan dokázal své režisérské a vypravěcké schopnosti posunout zase o něco dál, aby je dokázal přenést do žánru životopisných filmů. Nejen za tohle si film odnáší za tým Netflixu výborných 9 bodů z 10. Oba avizované neduhy nejsou za stolik velké, aby výrazněji narušili film a jeho dynamiku příběhu. A rozhodně další Nolanovka, která přesahuje okruhy jeho fanoušků a typických diváků. Pokud tak nevíte, na co v současné době do kina, tak Oppenheimer by měla být jasná volba, ať už půjdete sami, s kamarády nebo rodiči. Tohle si užijí snad téměř všichni. Zkrátka, bombová podívaná. A tam musel mě snad prostě jeden vtípek na bombu.